Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry za Manor Racing ve 23 a vítám vás po velké ceně Monaka. Šíleně náročný závod je za námi a minimum času předtím, než se vrhneme na další závod, čeká nás velká cena Španělska na okruhu v Barceloně, na kterou se hodně těším, tu trať mám v posledních letech celkem rád, zvlášť po těch posledních nedávných úpravách a uvidíme, jak nám to tam půjde. Sezóna je zatím rozjetá solidně, ale je to dost vyrovnané, takže každý závod, každý bodík může hrát velkou roli a uvidíme, jak vše dopadne. Všechny vás vítám, zdravím, díky předem za pozornost, plácněte tam like, pokud se vám video bude líbit. Klikněte třeba i na odběr a na zvoneček, ať vám neutečou má videa. A moc díky každému, kdo by se rozhodl stát členem kanálu a tlačítko připojit se a můžete získat pro sebe nějaké výhody a podpořit tak samozřejmě mou tvorbu. Moc děkuji každému. Strašně si toho vážím a kousal jsem se do jazyku. Dámy a pánové, díky všem a pojďme na to. Jak vidíte, máme tady v podstatě okamžitě velkou cenu Španělska. Měli bychom tady mít jeden upgrade spolehlivosti, což by měl být také poslední upgrade spolehlivosti, který bychom měli mít. A to by měl být poslední upgrade finito na našem voze, když nepočítáme upgrade od Ferrari motoru, který zatím ještě není odemčený. Ale to není v naší moci s tím něco udělat. A tak to vypadá průběžné pořadí šampionátu. A držím první místo po Monaku, Tsunoda druhý, Leclerc třetí, Verstappen čtvrtý, potom Vettel top 5, Alex sedmá pozice, desítku uzavírá George Russell a bez bodu Hauger Sargent Button. Red Bull vede v poháru konstruktérů, Manor druhý, třetí Ferrari, BMW, McLaren, Mercedes, Aston a další potom níže Andretti bez bodu zatím nevstoupili do té sezóny moc dobře. Pojďme to tady posunout a doufat, že ten upgrade bude v pořádku. Paráda, dámy a pánové, poslední upgrade, který můžeme si pořídit, jsme pořídili, je na voze. Jdeme na Španělsko. No a vida, dva závodní víkendy po sobě máme krásně slunečné počasí. A to jak na kvalifikaci a na závod. Takže nestěžuju si. Pro mě už bylo deště dost, vůbec bych se nezlobil, kdyby do konce sezóny už nepršelo, ale samozřejmě to zpestří ty závody, takže tu a tam je to fajn a je to zajímavá výzva, ale tady nám pršet nebude, takže paráda. No, přiženou se nám tam mraky a zvýší se nám ta šance na dešť závěru závodu, takže doufejme, že tam nebudou nějaké červené vlajky nebo nějaké velké zdržení, aby se to neposunulo a ještě nás to nepřekvapilo v závěru. Tak dámy a pánové, posouváme se u některých součástek na druhou sadu a ty první už tady budeme využívat jenom na tréninky, takže nová sada některých součástek zatím tady bez penalizace. Tak je to tady, kvalifikace nám startuje, sluníčko stále svítí a mělo by svítit po celou dobu kvalifikace. Uvidíme, jak se s tím dopopere, uvidíme, co nám tady předvedou domácí jezdci. Dámy a pánové, držte palce, jde se na to. Poslední zatáčka, řídím se do cíle, DRS aktivováno, fialové sektory a je to první místo zatím. Před Norrisem a Albon čtvrtý. Tak dámy a pánové, bohužel druhé kolo mi nevyšlo, zlepšení nenastalo a Norris mě ještě dokázal přeskočit. Je to přesto první řada, takže spokojenost. Trošku menší spokojenost už je s devátým místem Albona, i když to bylo strašně těsné a ztrácel jenom 0,3. Tak je to deváté místo a pěkně zajel domácí Fernando Alonso na páté pozici. A tady vidíme zbytek, druhý Španěl, 13. Tam spokojenost určitě nebude a propad Aston Martinu je docela zásadní. Vůbec nezvládají, oni začali úplně velice dobře tu sezónu a jsou níž a níž mi přijde každý závod. Tak uvidíme, co nám přinese velká cena Španělska, pojďme na to. Welcome along everyone to sunny Spain, specifically to the circuit de Barcelona, Catalunya.
So many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in 96. That win was in the rain. We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix. It's an updated track at Catalunya, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening lap times and reducing the total running to 2.9 miles and 14 turns. This was actually the original setup for the track, and it hasn't been used since 2007. Tak pojďme na to mrknout. Take a look at our starting grid for today's race. Uvidíme, co penalizace tradičně. První řada bez změny. Norris, Mulda. Nebyli jsme i v Monaku s Norrisem v první řadě? Mám pocit, že jo. Tentokrát já bych měl být ale na pravé straně. Piastri, Leclerc, Alonso, Russell. A doufám, že tady uvidíme Alexe. Ano, je tu. Deváté místo, to se pořád dá vybojovat hromada bodů, takže dobrý. A uvidíme, co ve zbytku pole, nějaké penalizace. Vypadá to, že ne. Hauger s Buttonem v poslední řadě. Ani jeden z nich, myslím, nemá bodík zatím vybojovaný. Budou to chtít změnit, ale budou to mít těžké z poslední řady. Uvidíme, co strategie tady. Počasí by tady hrát roli nemělo. Tady Sebastian Vettel na sedmé pozici. Připraven odvést maximum, no a já musím také. Jede se mi tady dobře, vůz nám tady svíští moc dobře a drží to tady pěkně, takže pozitivní pocity před závodem. Tak snad nám ta pozitivní nálada vydrží. Tady vidíme, že se nám přiženou ty mraky a co se strategií zase tradičně budu v háji. No pojďme dát červenou na start a pak uvidíme, jestli dáme žlutou nebo bílou. Uvidíme podle degradace pneumatik. Takže začneme na červené a pokusíme se tlačit a jet co nejrychleji. Takže to bychom měli, dámy a pánové. Pojďme na zaváděcí kolo. Červené zvolil také Norris. A uvidíme, co ostatní za námi potom. Tak jak vidíte, dámy a pánové, většina na softech, pár jezdců na mediumkách, Alex na stejné strategii jako já, také červené pneumatiky. A pojďme se doklouzat na své místečko. No měli bychom upláchnout s Norrisem. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno na start velké ceny Španělská, světla svítí. A právě nám zasla vyrážíme kupředu. Prokus. Norris neodstartoval špatně, ale budu tu mít větší rychlost, pomůžu si ještě baterkou, utočí tam druhý. McLaren na žlutých pneumatikách, také Ferrari tam neodstartovalo vůbec zle. A bude se tady chtít vecpat, jsou tam bok po boku. Leclerc s Piastrym a to jsou jezdci na žlutých pneumatikách, to nám pomůže. Protože teď to tam budou špuntovat celé to pole. Takže to vyšlo dobře, nikdo na žlutých se před nás nedostal. Norris si udržel první pozici a okamžitě má velice dobré tempo. Musím se s ním držet. A Albon se nám bohužel propadl až na 10. místo. Tak to jsme si nepřáli vidět, bohužel zatím špatný start od Alexe. Ale celý závod ještě před námi, 33 kol. Stát se může cokoliv, takže mu budeme držet palce. A já se budu snažit držet Norrise. Leclerc nemá úplně nejhorší tempo, ale budou ztrácet postupně a zmizíme jim. Alespoň v to doufám. A tady nezapomenout, že tu není šikana. Že tu jedete v podstatě naplno až do té poslední zatáčky. Dáme to potřeba si úplně skvěle najet. A ideálně jenom lehourince povolit plyn. Někdy to vyjde, někdy ne. Druhé místo. Alonso čtvrtý. A krásně tam Leclerc odvádí práci. Piastri se ale propadl až na šestou pozici. Oba Mercedesy se přes něj dostali. A to i bez DRSka, tak nevím, jestli tam neudělal nějakou chybu. Já se Norrise zatím držím.
Potřebujeme být pod vteřinku za ním. Do momentu, kdy budeme moci využívat DRS-ko, tady mi to málem ustřelilo. No, uvidíme, co ty pneumatiky, kolik toho vydrží a jakou tu strategii nakonec zvolíme. Já osobně tipuju, že to bude zase tvrdší směs, než je předpoklad. Ale uvidíme. Budeme vidět do třetího kola, budeme moci využívat DRS-ko. Jsem stále ještě za ním. Přebírám i nejrychlejší kolo, to se ale ještě bude asi dost změnit. DRS povoleno, jak slyšíte. A v další DRS zóně už na to můžu letět. Teďka bychom ale ideálně spolu neměli moc bojovat, tak neumožníme ostatním se za nás dotáhnout. Oni jsou navíc bez DRS a budou se tam rubat mezi sebou, takže budeme ujíždět postupně čím dál více. Ještě tady ta nepříjemná šikana do kopce a teď tady budeme mít DRS-ko poprvé. Kratěvčká ale rovinka, kde toho nemůžete moc využít. Norris jde do defenzívy. Tady je to ale taková sekce, že nějaký switchback nebo něco tady se asi nepodaří, takže musíme si počkat na cílovku, tam budeme mít dostatek času a prostoru, abychom tam zaútočili. Když mi teďka Norris trošku poodjel. Už máme skoro 2 vteřiny náskok a teď tady sklápím křídlo a vyrážím do útoku na Norrise. Ten rozdíl rychlosti tady bude velký. A jsem před ním. A zaradím se na první pozici. Dostávám se do vedení. Velké ceny Španělska, máme tu mezi tím žluté vlajky, něco se nám děje. Norris to není, ten zdá se tempo má a drží se mě pořád, ale něco za námi se tam se mnoho, snad to není Albon. Blikají tam všelijaké šipky, ale nestíháme sledovat, co se tam děje. Někdo se tam propadl, ale zdá se, že to není nic fatálního. To vypadá na Ferrari Leclerca, které je poslední. Takhle, a Leclerc končí, odstupuje definitivně. Takže je to nakonec fatální. Tak to je velká rána pro Leclerca a Ferrari. V téhle sezóně každíčka ztráta bodu bude nesmírně důležitá. Alonso se ale dotáhl, ten je na červených. No, už bude mít možná i DRS-ko. Ty vole, tady jsem byl moc na vnitřku, tady jsem špatně zařazeno. Pomůžu si baterkou, ale to asi nebude stačit. Na DRS-ko Norrise a Alonso je chloupek za námi. Dobrý top speed tu ale máme, i bez DRS-ka. To Norris neměl snadné, přesto pozici tady získá. A domácí hrdina je za mnou, Fernando Alonso i jeho týmový kolega tady zatím dobře rozjeli ten závod, tady byl odstavený Leclerc. Takže tím získal pozici alespoň Albon, který je v sandwichi BMWček. Tak páté kolo, máme prvního odstoupivšího. Macha na to klobásu zase. Alonso zdrhl svému týmovému kolegovi, takže to tady bude trojitá bitva teďka mezi námi. Pokud se Alonso ještě o chlup přicvakne, tak na té rovince by se mohly dít věci. Norris bude bez DRS-ka a může ztratit 2 pozice. Ani nemrkne. Já jsem byl trošku dlouhý. Můžu si baterkou. Chce zatáž se jí zase vypnu na chviličku, jsem tu zase dlouhý. Tohle Norris udrží a tohle bude mezi mnou a Alonzem. Mám sice DRS-ko, ale Alonso se řídí kupředu. Podívejte se, jak stahujeme Norrise, Alonso teďka nezautočí. Jenom jsme dotáhli Norrise zpátky. Bitva nám pokračuje. Teď by to mělo být. Jsem Norrisovi blíže, on je bez DRS-ka, útočím zleva. A stihnu se zaradit před něj do té první zatáčky. Teďka tam ještě po něj vyletí Alonso.
A nikdo další se k nám neblíží, to je dobrá zpráva, pořád kolem 2-3 vteřin mezi námi a Russellem. Teďka jsem tady trošku dlouhý a tam se někdo nacpe. Nedokázal tohle dotáhnout do úspěšného konce. Plné zrcátka soupeřů. Teď po něm Alonso půjde, teďka toho musím využít. A zkusit si vybudovat náskok, odjet jim. Do prdele, moc na vnitřku jsem byl, trefil jsem tam ty klobásy. A co teď? Je blízko, je moc blízko. A i Alonso s DRSkem je dost blízko. Teď ale nemá moc kudy. Norris mi to tady teďka na brzdách zkomplikuje. A Alonso to tam pošle. A tady probrždění Norrise. Málem jsem do něj nakouřil. Na poslední chvíli jsem zareagoval. Udělal tam chybu, byl tam dlouhý. Až jsem se z toho orosil. Alonso toho využívá a je na prvním místě domácí jezdec Mercedesu. Je na první pozici. Mercedes nestoupil do té sezony úplně ideálně a postupně se zlepšují, ale tady ve Španělsku jim to zatím jede velice dobře. I Russell už je za náma. Teďka využil samozřejmě toho našeho zbrždění. Ty vole, a potom tam jsou oba Red Bulli, oni jsou zase oba úplně vysoko, to je v háji. Potřebujeme, aby se Albon hnal kupředu, ale je tam zasekaný za Piastrym. A Piastry má navíc problém a on se přes něj nemůže dostat. Tak teďka toho musí Albon využít, nejenom že má měkčí pneumatiky, ale ještě má něco s vozem. Tady asi to Alonso udrží a máme tu žluté vlajky a to bude vážnějšího rázu pro Piastryho problém. Tak po Leclercovi tady bude pravděpodobně druhý odpadlík. Piastry je v boxech, tak možná nějaký defekt nebo poškození, tak to nevypadá na odstoupení, pouze nečekaný předčasný pit stop a ztráta pozic, ale měl by pokračovat dále. A Albon je tady konečně osmý, ale mimo DRSko té skupinky před ním, to bude muset dohnat, jinak to s ním vypadá špatně. No a Russell se blíží a bude z nás tady čtveřice na špici. Hlavně ať se nepřiblíží Red Bulli. To by nám ještě tak chybělo. Minimálně Norris bych mohl rubnout. Ale Alonso bez DRSka tady bude možná překážet trošku. Povnějšku mám ho. Ještě baterka, desáté kolo teprve. No a co pneumatiky, se potřebujeme podívat, zapomněl jsem, kdy máme pitstop. U pneumatiky sjete, přední tady schytávají dost. A kdy máme plánovaný pitstop? 14. až 19. kolo. No. Uvidíme, to je daleko ještě. 4 kola. Musíme to vydržet a přezout na žluté. Což bude asi většinová strategie u ostatních. Sargent se tam posouvá kupředu. Bojuje tam. Ty vole, zdá se mi to, nebo jsem viděl ve zpětném zrcátku Red Bulli. To se mi asi znalo. Nevím, se podívám na rozestup. Je to 1.6, no asi jsem ho tam viděl. Už je kousek za Russellem. A není sám, Albon začíná čím dál tím více ztrácet, už to jsou skoro 2 vteřiny. A nestíhá, to je skupince před ním. Tady nám na rovince nedošlo k žádnému souboji, vytvořili se tu drobné rozestupy, bitva nám pokračuje. Mohl bych se vrátit na první pozici. Ujeli jsme Norrisovi s Alonzem, on teďka bude bez DRSka. A jsme v 13. kole, ve 14. bychom měli stavět. Takže to už vydržíme a tím pádem bych měl dát asi tu žlutou.
Ty vole, teďka mi to ustřelilo trošku. Tady to lépe projelo Mercedes, ale neměl tam kudy jak zautočit. Stále jsme na vteřinu před Norrisem. On tam má na sebe nalepeného Norrise, takže to nám teďka vyhovuje. Hamilton na žlutých pneumatikách, nejvýše postavený jezdec na té odlišné strategii. Piastri na zůl bílé po tom pitstopu, který měl. Wow, smyk! No my budeme muset brzy už do boxu, možná bychom mohli zkusit undercut a zajet tam teďka. Okolo dříve tedy. Pojďme na to. Klouže to, zbavíme se jich. Zkusíme undercut, to jedno kolo už nás nezabije, si myslím. I když to bude natěsno samozřejmě i v tom druhém stintu, potom s tou životností, ale kolo navíc přežijeme a undercut by mohl být teďka na čerstvých. Bude záležet ale kde se vynoříme v provozu. Hoši, pojďme na to, pit stop rychlý, navíc nás nikdo nezdrží tím, že jsme tu sami. Ještě Perez tam byl v boxech také. No a snad to ty žluté vydrží. Teďka mám před sebou krásně volno, takže mi to vyšlo perfektně, ten výjezd z boxu. Teďka musím využít baterky a všeho možného a pokusit se na ně získat. Co nejvíce to bude možné. A je to tady, máme tu některé jezdce v boxech. Alonso zůstává na trati, ten zkouší naopak overcut. A není sám. A uvidíme, kde se nám vynoří Norris a Russell hlavně. Myslím, že bych je měl undercutnout a být před nimi. Výborně, je to tam. Tak a rozhodnutí na poslední chvíli se vyplatilo. A až zmizí do boxu Alonso, myslím, že bych měl být také před ním. Jaký mám naskok na Norrise? Zhruba 4 vteřiny, takže získali jsme tím undercutem. Je také na žlutých pneumatikách, dojíždím to nějaké jezdce pomalejší na starých pneumatikách, ale snad zmizí do té doby, než já je dojedu. V boxech zbytek jezdců, kromě Tsunody, který zůstal ještě na trati, i ti jezdci přede mnou míří do boxu, Alex také v boxech. Nás zajímá především Fernando Alonso a myslím, že by to mělo být v pohodě, přebírám nejrychlejší kolo, jsem teď rychlý na těch čerstvých pneumatikách a jdu do čela závodu. Technicky vzato, i když je přede mnou ještě Hamilton a Tsunoda, kteří nestavěli. Tak undercut nám tady vyšel naprosto na rámě, samozřejmě budu trošku asi trpět v závěru závodu. Ale pro tuto chvíli to vyšlo naprosto krásně. Měl jsem štěstí, že jsme vyjeli z boxu v čistém vzduchu. A neposekali jsme se tam s někým pomalým. Dobrá práce i od mechaniku, jedem. Tady prostě s tím kolem Tsunody, který to tam na těch červených prodlužoval ze všech nejdéle. A přede mnou už pouze Hamilton na mediumkách. Hamilton v boxech, možná trošičku dříve, než jsem čekal. Tak se samozřejmě propadne. Ten byl pouze na odlišné strategii Vettel, nejrychlejší kolo. Je tam relativně dost jezdců na bílých pneumatikách, Albon přebírá nejrychlejší kolo. A je osmý, bohužel, a s velkou ztrátou na Tsunodu. A aspoň, že má teda to nejrychlejší kolo. A já mám, Alonso mě stáhl trošku. Chybička. Hlavně klid, dvě vteřiny, to je pohoda stále. A potom další 3 vteřiny Norris. Vyjíždíme do 20. kola, Alonso zase trošku stáhl, ale oba máme rychlejší tempo než Norris, dá se, který tam má za sebou vláček jezdců, se kterými se musí vypořádat a tomu jsme ujeli pro změnu. 1.8 a Russell jde přes Norrise právě v tuto chvíli. Ne, mění si tam ty pozice neustále, to je pro nás dobře, že se tam budou brzdit. A Albon, ty vole, má čím dál tím větší ztrátu, jsou to 3 vteřiny, zatracená práce.
nemá vůbec tempo, za ním další domácí jezdec Sainz na bílých pneumatikách. 1.4 teďka Alonso na mě. Bojujem. 21% pneumatiky přední, 23. kolo, 1.3 nástup na Alonza. Albon trošičku stáhl na tu bojující skupinku před ním. Ty tam jsou těsně na sebe nalepení. Toho musí Albon využít a docvaknout se za ně. Čas se krátí, 10 kol do cíle, stále držím první místo před domácím Fernandem Alonzem. Norris už je 5 vteřin vzdálený. A stále tam vede ten vláček jezdců, který je až po 7. Cunodu. To není dobré, dámy a pánové, teď je to po vteřinu. Možná už měl Alonso DRS-ko. Taska, kolik ten rozestup byl v detekční zóně. Snažím se ždímat baterii, kde jen to jde. Ale Alonso se přicvakl ještě zase o fous blíže. Teď to nesmím moc sledovat a rozstylovat se tím, prostě musím jet na max. A buď bude mít DRS nebo ne. Vypadá to, že asi jo. Teď už je to ale naprosto jasné. Alonso mě má a to tak, že rovnou ji útočí do té první zatáčky tady, ale se to překlopí, budu tu mít výhodnější stopu. Na pozici uhájím. No a teďka by toho mohl využít i Norris a zbytek. Protože teď my tady budeme ztrácet čas a nepojedeme tak rychle jako doposud. A ty vole, ještě 8 kol do cíle. Doufal jsem, že to udržím co nejdýl ten náskok, než mě sjede a už je... Ty vole, ty jsem tam dal na ten obrubník a úplně se mi to zaseklo to auto na tom. Máme to sice výšku vozu relativně vysoko nastavenou a ten obrubník vypadá hodně nízký, ale přesto jsme se tam na tom sekli. Uf, tam už naznačoval Alonso, že to zkusí, tady to bude mít samozřejmě jednoduché. Na té rovince baterka mi sice pomůže, ale na změnu pozice to vliv mít nebude, i když pozor, možná bych to tam na brzdy mohl zkusit podržet. Teďka to chce zachovat chladnou hlavu. Možná se za ním držet, využívat slipstreamu a DRSka a šetřit baterku a zaútočit ke konci závodu. Albon stále nejrychlejší kolo závodu a stáhl i opět trošičku. Ale stahuje pomalu, ale brzy by mohl mít DRSko a mohl by se tam zaplést do té bitvy a každá pozice navíc by byla důležitá. Hlavně Cunodu, aspoň když rubne. To by bylo skvělé. No a dámy a pánové, dobrá zpráva, Alex to dokázal. Stáhl to 3-vteřinové manko, je už pod vteřinu v DRSku za Cunodou. A možná už to zkusí teď na rovince. Zkusím to tady já. No, bude to sice první místo, ale nevyšlo to tak čistě. Bez ztráty času, jak jsem si představoval. A Alex se přiblížil už dost výrazně. Tak doufejme, že se bude snažit utočit. Držme mu palce. 28. kolo. Blížíme se do finiše. Wow, tady už jsem byl málem na té žluté klobáse. Radši se nechci dívat na stav pneumatik, ten bude teďka samozřejmě už nic moc, no, jsme na 35% na předních pneumatikách. To je bída a 5 kol do cíle. To bude teprve velká bída. A moji soupeři mají pneumatiky o trošku čerstvější. Šlo mi to... Dostal jsem se do čela díky tomu, ale teďka budu trošku trpět, čím blíže budeme k cíli. Alex Albon půl vteřinky za Cunodou,
Další šance pro něj na rovince zaútočit. Ale vypadá to, že k tomu asi nedojde. Budeme vidět do 31. kola. Uvidíme, jestli Fernando se bude chtít držet za mnou. V posledních kolech se držel, ale teďka už mi to tam poslal. A to je možná, pardon. Ideální moment pro to. A teďka už ho nebudu předjíždět až do toho úplného závěru. Ty vole, smyk! Tak to je špatné, teď asi nebudu mít možná ani DRS-ko. Pneumatiky už kloužou a tam mi to ustřelilo úplně. DRS-ko ještě mám, takže se přicvaknu a zachránilo mě to. Teď to muselo být natěsno jako prase. Předposlední kolo a jsem zpátky. Uf, tak kebička na hodně světých pneumatikách. Už to samozřejmě musíme do cíle vydržet, ale bude to peklo. Tam se bojuje Russell s Tsunodou. Smyk, ty vole, ty pneumatiky už nedrží vůbec. A on to teď bude mít velkou výhodu, ty vole, co se stalo, to pneumatiky úplně odešly. Mega těžký průjezd úplně jakoukoliv zatáčkou. Vůbec to nezatáčí, smykuje to. Tak tohle je v prdeli, bohužel. Bohužel odešly ty pneumatiky. Těsně před cílem. Ještě snad budu mít DRS-ko. Pojďme baterku. Ale Alonsovi to drží úplně neskutečně. Vidíme do posledního kola, tady jsem strašně daleko na to, abych se mohl s ním zapojit do nějakého souboje ještě slipstream. Možná na brzdy na těsno se zbytky baterie. Posílám to tam, nestihnu to tam na brzdy. Alonso výborně. Riskl jsem baterku tady. Poslední kolo a tady v tom technickém úseku budu ztrácet jako prase na něj. Hnedka zase baterka. Teď asi poslední příležitost. Tady mi to vyvezlo. DRS-ko mi pomůže se přiblížit, ale už nemám jak zaútočit. Tohle bude asi definitivní pro Fernanda. Tlačím, co můžu, ale tady to už nepůjde asi. Tady je šachovnicová vlajka příliš brzy, ještě DRS-ko a nevíde to. Je to druhé místo, je to sice super, super výsledek a dost bodů. A měl bych udržet vedení v šampionátu, ale chtěl jsem tady vyhrát a bohužel... Tak to někdy je, jak se radost může proměnit ve smutek, kdy... Undercut perfektně vyšel, všechno vypadalo úžasně, jo, získali jsme hromadu vteřin tím undercutem. A bohužel v závěru ty pneumatiky nám odešly dříve než ostatním, tím pádem ustřelovalo mi to tam neustále, nedrželo už to vůbec a jeden ten smyk byl bohužel osudný. Ztratil jsem tam dost času a než jsem se znovu na Alonso dotáhl, tak už potom bylo pozdě. Nevadí, nevadí, doufejme, že Alex aspoň třeba jednu pozici získal, no a... Nesmrtelný Fernando vítězí na domácí trati. Tak to je masakr. Vyžímal za sebe tady maximum a to musí být fantastický pocit a si se mě porazil, ale tak jako přeju mu to, no. Verstappen bohužel třetí. Takže zase hromada bodů i pro Red Bull, protože tam určitě je někde i Tsunoda. Ti oba jezdí strašně konzistentně, ostatní týmy tam mají mezi sebou třeba často mezery. No a tady už finální výsledky závodu. Alex bohužel tady osmý, ale aspoň tady to nejrychlejší kolo a pár tedy bodíků týmu připíše. Verstappen 15, Tsunoda 6, takže mají 21, takže dobrý, budeme mít víc než Red Bull.
Takže pomůžou body od Albona. No a na bodech ještě tady potom Vettel, Russell, Tsunoda, za Albonem Schumacher a Hamilton. Tam měl odlišnou strategii. Všichni měli na jednu zastávku. Závod nedokončil Charles Leclerc. No pojďme na průběžné pořadí, tam budou stále první. Před dvojicí Red Bullu, kteří jsou dva body od sebe, Tsunoda před Verstappenem. Leclerc, Vettel 66, Norris potom o 10 méně, Albon drží 7. místo. A za ním vyrovnané je to mezi Alonzem, Russellem, Hamiltonem, Schumacherem. Drugovič 12. Ale Aston Martinu to teď moc nesviští. A tady vidíme zbytek. No a pojďme se podívat na pohár konstruktérů, kde jsme se přiblížili trošičku tady Red Bullu. 12 bodů na ně ztrácíme. Ferrari 101, BMW 100, McLaren 75, Mercedes 73. Takže vyrovnané dvojičky, bitevní, a Andretti stále bez bodu. Tak to bychom měli, dámy a pánové, velká cena Španělska je za námi. Pište do komentů, co na ní říkáte, ať už ve hře, ať už v tomto let's play, v tomto díle nebo v realitě. A já se budu loučit. Díky za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, klikněte na odběr nebo na členství, možnost připojit se pod videem. Díky vám všem za jakoukoliv formu podpory a příště naviděnou. Naslyšenou. Jen ti největší borci se dokoukají až do úplného závěru a slyší teď má slova, takže ano, všichni jste největší borci či borkyně, díky za sledování a mrkněte i sem na tento další kousek, který jsem natáčel, nebo tady případně v rohu. Playlist, pokud nějaký bude, najdete ho na levé straně. Díky moc, ještě jednou palec nahoru pro vás, pro všechny.